Tak, děkuji, paní místopředsedkyně, vážený pane ministře, dámy a pánové. No, teda mě překvapilo, že celkem takhle robustní záležitost a přihlášení jsme byli dva poslanci zatím, což teda není moc na to, že se tady mění 8 zákonů, jenom aby jsme si jako rozuměli. No. O doplňkovém penzijním spoření, o daních z příjmu, o ČNB, o spotřebitelském úvěru, k tomu se vrátím, to asi ode mě očekáváte, o penzijním připojištění, o soudních exekutorech, o finančním arbitrovi a novela zákona o dluhopisech. To znamená, 8 zákonů se tady mění. Je to celkem zásadní věc, která je, bych řekl, součástí, skoro by se dalo říct, nějaké penzijní reformy. A přihlášení jsme dva, takže se o tom moc nediskutuje. A doufám, že v rámci druhého čtení při těch pozměňovacích návrzích, že se k tomuhle tomu vrátíme. Protože si myslím, že to je docela zásadní. Mě trochu mrzí, já nejdřív řeknu, co mě mrzí, pak řeknu, co ocením a pak se vrátím tedy k tomu, jak pan ministr asi očekává, k té části, která novelizuje zákon o spotřebitelském úvěru. To je to spoplatnění toho předčasného splacení hypotéky. Tak mě trochu mrzí, že u těch vlastně věcí, které mění ty penzijní produkty nebo mění ten pohled na to dlouhodobé ukládání, obecně se zabývají vlastně něčím, co někdo z vás by nazval penzijní reformou, někdo ne. Takže my to vlastně tady řešíme jakoby postupně. Jo, ono potom, pak mi dáte za pravdu, až po čase zjistíme, že my jsme něco změnili a něco tady je už v systému, teďka tady máme tuhletu novelu v souvislosti s rozvojem finančních trhů a nějakého dlouhodobého spoření, jak říkal pan ministr Dyb, dlouhodobý investiční produkt. A potom ministr práce a sociálních věcí oznámil, že ještě chystá nějaké změny v rámci penzijní reformy na přelomu roku. Jenže oni by se ty věci navzájem měli nějakým způsobem doplňovat. My teďka tady řešíme dneska zjednodušeně řečeno, aby se to dalo, aby jsme to použili jako osvětu pro lidi. Třetí pilíř, ale my tady budeme určitě řešit i třeba druhý pilíř. A řešili jsme tady první pilíř, na který je u nás expert Aleš Juchelka. To znamená, že ono se to nějak jako vzájemně doplňuje a tím, že to probíráme každou tu věc zvlášť, tak z toho najednou může jakoby vypadnout nějaký kontext. Jinak, jak již bylo řečeno, jde o tedy dlouhodobý investiční produkt a podporu produktů pro zabezpečení na stáří. To si myslím, že je v pořádku. I řekněme jakési zjednodušení toho přechodu z těch transformovaných fondů, což jsou ty současné, to je to penzijní připojištění, třeba já ho mám 30 let od svých 18, kde je garance nezáporného výsledku. To asi všichni asi pamatují, garance nezáporného výsledku, což ale ocení ti, kteří jsou v tom produktu třeba 10, 15, 20 let. Já když budu chtít investovat něco rychle, tak si koupím nějakou akci. K tomu se možná dneska dostaneme v tom posledním bodě. Já pak řeknu, jakou akci jsem měl na mysli, to je ten bod 12, obchodní společnosti. Ale když si spořím na stáří, tak jsem spíš jakoby konzervativní v tomhle tom. Mám na to konzervativní pohled právě, protože se tady bavíme o horizontu 30 let. Proto to má ty svoje zastánce. Já rozumím tomu, že pak je tady nějaký účastnický fond a že vlastně to, co se teďka navrhuje, umožňuje paralelní účast v obou dvou těch systémech, to si myslím, že je v pořádku. Stejně tak je v pořádku, že se zvyšuje ten státní příspěvek a motivace lidí, aby si více odkládali, to si myslím, že je v pořádku. Ta dolní hranice se zvyšuje z 300 korun na 500 a ta horní z 1000 korun na 1700. Takže to odpovídá, řekněme, inflaci a vývoji za poslední dobu. Skoro bych do budoucna řekl, že by byli ještě v tomhle tom odvážnější, protože problém není počet lidí, kteří jsou v tom systému. Problém je, jak málo si tam spoří. Takhle bych to zhodnotil.
mám pocit, že tady je trochu hluk na to, jak nás je tady málo, jestli můžu poprosit paní... Ano, ano, prosím kolegy o ztišení, prosím zejména v levé části sálu, kolegové, prosím o ztišení, děkuju, prosím. Tak, děkuju, paní místopředsedkyně. No, a ta změna tam je, a už o tom tady mluvil pan poslanec, ne, myslím pan ministr, pan poslanec, že už teďka ta podpora je lineární, těch 20% z toho, co tam člověk ukládá. Tam já s tím jakoby víceméně větší problém žádný nemám, jak říkám, do budoucna možná by stálo za to otevřít jako nějakou odbornou debatu, jestli těch 1700 korun je dostačujících, nebo jestli by ta participace a ta motivace toho státu měla být ještě větší. Takže já to vidím jako takové motivační změny. Na druhé straně, a dneska jsme to probírali na podvýboru pro ochranu spotřebitele, že mi tam trochu chybí ten tlak na ty penzijní společnosti ohledně těch různých management fee a různých dalších poplatků, zejména u toho alternativního účastnického fondu, kde se ty stropy, které jsou dneska 0,4% a 1% ruší. Protože tam si myslím, že v momentě, kdy mi vlastně tou osvětou a nějakým dlouhodobým působením na lidi budeme chtít, aby si takhle ukládali bokem, a zároveň, aby pracovali s tím rizikem, jestli chtějí mít velké riziko, menší riziko, tak zároveň tím vlastně do toho systému dostaneme větší množství prostředků, tudíž i ty procenta, které dneska jsou tam ty poplatky, tak já si spíš dovedu představit, že by se měly snížit, protože tam bude větší množství těch finančních prostředků. Nikoliv, jak jsem tam zaznamenal, že tím, že se tam ten strop ruší, takže by ty poplatky... a mluvím jenom o alternativním, jo, pozor, alternativním účastnickým fondu, tak, že by byly až dvojnásobné nebo ještě větší, což je škoda. To mě pak přijde, a já jsem dneska použil na podvýboru pro ochranu spotřebitele příměr, který se vám, pane ministře, bude líbit, a to se týká stavebního spoření, kde vy sám jste říkal jako jeden z argumentů toho zrušení toho, že snížení státní příspěvek vlastně v nějakých momentech jde přímo těm stavebním spořitelnám na ten poplatek za otevření toho produktu, kde se platilo 1% z cílové částky. Takže tady já jsem použil tenhle ten příměr, jo, aby ten státní příspěvek nešel vlastně do management fee těch účastnických penzijních fondů. Takže to je jakoby jedna poznámka, jestli můžu poprosit. Druhá poznámka ještě v této oblasti je, že se tam neřeší problematika za mě investičního životního pojištění. Vy víte, že já jsem v tomhle konzistentní. Já jsem dokonce navrhoval tohle úplně vyřadit z toho systému tého daňového zvýhodnění. Nevím, proč bych měl zvýhodňovat produkt, který je velmi kontroverzní, kde jsou kolem toho je celá řada žalob, a co mám informace, tak ti klienti teďka začínají vyhrávat všechny ty spory kolem výplat odkupného, kolem různých těch bulharských konstant a podobně, kde tady vlastně se pracuje s investicí, s pojištěním, se spořením, vlastně je to takový myšmaš všechno dohromady. V tomhle tom případě, jak jsem pochopil z toho návrhu, zůstává status quo, tohleto je a může být součástí tedy toho dlouhodobého investičního produktu. Já bych navrhoval tuhletu věc jako vyřadit směrem do budoucna, nikdy ne retroaktivně. Pak jsem se chtěl zeptat to, co probublává, ale byl jsem ujištěn z ministerstva financí ohledně výplat těch prostředků najednou, což si myslím, že pokud něco takového změnit, tak to jde leda do budoucna, nikoli v ustávajících smluv. Jak jsem řekl, neumím si představit, já tu smlouvu mám 30 let, že by mi teďka někdo změnil zákon a já bych si to nemohl vybrat najednou nebo za těch podmínek, za kterých jsem to ve svých 18 letech podepsal. To je extrém, samozřejmě 30 let, ale někdo to má třeba 10 let, 5 let. Já doufám, že na tomhle tom je shoda, No a teďka pojďme k tomu, co se tam dostalo, to je ten zákon 257/2016, to je ten zákon o spotřebitelském úvěru.
No, když to vemu úplně čistě, řekněme, z odborného hlediska, rozumím do určité míry, také mě tady pan ministr citoval, tomu, že určitý druh, já bych neřekl poplatku, ale určitý druh, řekněme, preventivní sankce za spekulativní ukončení hypotéky přechodem k jiné instituci, čistě jenom z důvodu snížení úrokové sazby, tak je dobré tohleto otevřít jako diskusi, tomu se odborně říkám, odborně nebráním. Na druhé straně říkám, jak, jestli to udělat takhle, jak je to navrženo teď, já si myslím, že ne, vysvětlím proč. Jestli je teďka vhodná doba, já si myslím, že není, vzhledem k tomu, že banky mají rekordní zisky a klientům se teďka tady spousta věcí zdražuje, tady budeme příští týden probírat ten daňový balíček a nevím, jestli to má být součástí této normy. To je prostě za mě jakoby základní věc, protože si troufám říct při veškeré úctě, že to prostě s dlouhodobým investičním produktem a podporou produktů pro zabezpečení na stáří, tohleto prostě nesouvisí. Tohleto nesouvisí, podle mě to tam být nemělo a je to tak citlivá materie, která si určitě zaslouží, já nebudu říkat, že jako absolutně ne, ale určitě si zaslouží samostatnou diskusi v rámci změny zákona o spotřebitelském úvěru, kde bychom pak mohli otevřít i nějaké další změny, když už by ten zákon tady byl. Ale nevím, jestli je v pořádku to dát do zákona, který řeší penzijní produkty. Takže za mě je to takový přílepek. Z hlediska časového to jsem vysvětlil. Nevím, jestli teďka je na to zrovna vhodná doba. A to je spíš na vašem politickém názoru a pohledu, kteří proto budete hlasovat. Jestli v době, kdy se budou zvyšovat daně, kdy klesá reálná mzda a kdy ty banky jsou ty, které si udržují ten silný zisk, na rozdíl třeba od svých matek, myslím ty dcery, které působí u nás, tak jestli zrovna teďka je vhodná doba. Z tohoto politického hlediska, ano, z ekonomického, to se tady nemusíme říkat, z ekonomického, z jejich pohledu ano, protože teď jsou ty úrokové sazby hypoteční kolem 6%, dá se předpokládat, že příští rok budou postupně klesat a může nastat ta situace, o kterém já jsem hovořil. K tomu ještě poznámka, že my jsme se dneska o tom bavili na podvýboru pro ochranu spotřebitele, tam vystoupil zástupce ČNB i zástupce finančního arbitra, který upozornil na to, že evropské právo přiznává právo spotřebiteli předčasně splatit úvěr, kde věřitel nemá právo na ušlý zisk, ale na náhradu nákladů. A teď je otázka s těmi úroky, jestli jsou to ty náklady, nebo je to ušlý zisk. Já bych tudíž poprosil pana ministra o tu tabulku, jak tady slíbil, protože z těch některých zemí, které on tady jmenoval, tak vím, že některé z toho couvají, protože to není v souladu s tou transpozicí. Takže nemluvě tedy o tom, že ten návrh pracuje s, a to víte, že mě vadí vždycky, s tou nepřímou retroaktivitou, že tudíž on řeší totiž i ty současně už běžící smlouvy. A teď nemluvím tu smlouvu, kterou máte na 20 let, ale mluvím o fixaci. To znamená, že v momentě, kdyby bychom tohleto přijali, tak bychom tuhle ten sankční, řekněme, poplatek, nebo to můžete nazvat kompenzaci, to je jedno, jak chcete, bychom zavedli pro někoho, komu třeba fixace končí za 2, za 3 roky, ale podepsal to s něčím jiným, kdy tohleto v tom zákoně nebylo. To znamená, že myslím si, že by bylo na místě v rámci druhého čtení a odborných debat se bavit o tom, že by se z toho odstranila ta retroaktivita. Já za sebe, za ideální stav této věci, aby jsme to nekontaminovali, ten zbytek toho zákona, který si myslím, že v tomhle tom řeší úplně něco jiného a je v pořádku, tak bychom to měli za mě z tohohle z toho zákona dát pryč a projednávat ten zákon o spotřebitelském úvěru úplně samostatně,
aby jsme se skutečně tomu pověnovali, protože si všimněte, a já za to teda panu ministrovi zároveň děkuju, ale zároveň si všimněte, že tohleto celé je o dlouhodobém investičním produktu, ale pan ministr většinu času zabral vysvětlováním toho poplatku za předčasně splacenou hypotéku, což je důkaz toho, že vlastně věc, která by tam být vůbec neměla, tak se tomu my tady věnujeme. A je to na úkor něčeho, co je podle mě hrozně důležité, a to je ten dlouhodobý, tento dlouhodobé odkládání na zabezpečení na stáří. Takže za mě, já bych tam tohleto nedával, věnoval bych se tomu úplně extra. Já jsem k tomu nějaké návrhy měl, ty konec konců tady pan ministr citoval, zároveň ale chci říct, že já jsem tam měl ještě horní strop, ten tady není, měl jsem tam 2%, ne 1,5, ne 2%, ale zároveň to bylo v jiné době. Musím říct, že to bylo v jiné době, než je to nyní. Jsem ale rád, že jste aspoň převzali rozšíření těch zvláštních situací, pokud jde o tu možnost to zaplatit bez sankce, na to vypořádání majetku, to je ten rozvod a prodej nemovitosti. Takže tolik ve stručnosti a věřím, že se odborně o tom pobavíme ve druhém čtení i na podvýboru pro bankovnictví. Děkuju za pozornost. Já tak.